Milí posluchači, já vás vítám v tomto pořadu, tentokrát z Itálie. Přiletěla jsem před několika mála hodinama. Musím říct, že i když jsem tentokrát byla v České republice jen pár dní, tak jsem měla možnost se zúčastnit skvělého semináře, takže já vám tímto pustím záznam několika řečníků. Všechny vám pustit nemohu, protože to by opravdu na celý dvouhodinový pořad nestačilo. Tento seminář byl mnohem delší, takže zde bude takový výběr. Z prvního panelu uslyšíte tři řečníky a z druhého panelu také tři řečníky. Já jsem již částečně pouštěla tento záznam ve středu večer, ale pouze úvodní řeč. Já jsem se rozhodla, že tu úvodní řeč a příspěvek samozřejmě organizátora tohoto semináře pustím znovu, protože se mi to zdálo takové nekompletní, bez úvodního slova a bez projevu organizátora. Jistě to všichni nemohli slyšet v tu středu od těch 9 večer, když jsem pouštěla ten začátek, a ten, kdo si to pustí potom z archivu, tak to bude mít alespoň celistvé. Ale teď vám vlastně musím říci i právě o jaký seminář se jednalo. Takže proběhl v úterý 28.3.2023 v Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky pod záštitou poslance SPD pana doktora Vladimíra Zlínského. Tento seminář se uskutečnil na téma rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie. Takže svojí povahou vlastně se řadí a důležitostí do zásadních diskuzí o osobních datech každého člověka, zneužití a vůbec sdílení intimních osobních zdravotních informací. Takže opravdu téma velice důležité a velice citlivé. Tento seminář moderovala doktorka Vladimíra Bondarenková. Seminář se konal pod záštitou pana doktora Vladimíra Zlínského. Tento seminář otevřel úvodním slovem předseda SPD Tomio Okamura a hned po něm uslyšíte právě organizátora tohoto semináře, pana doktora Vladimíra Zlínského, který se vyjádří k tomuto tématu svým osobitým způsobem. Zpracoval toto téma opravdu velice zajímavě. Je to velmi důležité téma. Dobrý den. Vítám vás všechny zde v Poslanecké sněmovně na semináři Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie. Tento seminář se koná pod záštitou pana poslance doktora Vladimíra Zlínského. Nejprve požádám o úvodní slovo na začátek tohoto semináře pana Tomia Okamuru, předsedu hnutí Svoboda a přímá demokracie. Pane předsedo, máte slovo. Vážené dámy a pánové, děkuji pořadateli a našemu poslanci za SPD, panu doktoru Zlínskému, za pozvání a děkuji také za možnost zahájit poslanecké sněmovně tento odborný seminář s názvem Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie. Pokud jde o legislativu Evropské unie, denně žasnu nad tím, co unijní mozky dokážou vyplodit. Pan doktor a další přednášející tu jistě zcela upozorní na možná rizika masivního sběru dat o každém z nás a při jejich sofistikovaném zpracování. Zaujala mě myšlenka pana kolegy Zlínského, že občan musí mít alternativu poskytnutí zdravotní péče, pokud nebude souhlasit s žádným sdílením svých dat na internetu. To je dost aktuální věc. Přednedávnem platilo, že kdo měl dobrovolně datovou schránku jako živnostník, tak měl už nedobrovolně povinnost odevzdávat daňové přiznání elektronicky. Dnes už mají povinně datovku všichni živnostníci. I ti, co ji nechtěli,
i ti, kteří neumí elektronicky komunikovat, anebo z principu elektronicky komunikovat před datovky nechtěli. Už dnes velká část lidí platí elektronicky. O zrušení hotovostních plateb se zatím jen diskutuje, ale pokud to přijde, bude to sice na jedné straně velké zjednodušení práce s penězi, na straně druhé ale zásadní omezení svobody a extrémní nástroj kontroly občanů ze strany státu. Zdravotní data elektronicky zní fajn, ale opět tu hrozí mnohá obrovská nebezpečí. O to větší, že bankovní data, tedy zda máte na účtě nějakou kačku, si lehce zkontrolujete. Ale pokud vám někdo pozmění v chorobopise nějaké indikace, anebo data z vyšetření, nebo snad čísla výsledných diagnóz, to si drtivá většina z nás asi zkontrolovat a prověřit neumí. Doufejme, že tento proces ohledně zdravotních dat budou mít v rukou slušní lidé a odborníci. Já se rád poučím a přeji nám všem, abychom všechna ta rizika zneužívání osobních dat ve zdraví přežili. Děkuju za pozornost a přeji vám hezký den Poslanecké sněmovně. Děkuji panu předsedovi za jeho úvodní slovo a dále se svým úvodním projevem vystoupí pan poslanec doktor Vladimír Zlínský. Pane poslanče, máte slovo. Vážený pane předsedo, děkuji vám za úvodní slovo a vážené dámy a pánové, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení přátelé, kamarádi a já musím říct případně milí oponenti, vítám vás na semináři s názvem Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie, který jsem si dovolil uspořádat na půdě Poslanecké sněmovny České republiky. Já jsem zvažoval, co budu říkat při svém úvodním slově a jelikož nechci vzít vítr z plachet následujícím řečníkům, tak jsem musel vymyslet nějaké téma obecnější, o kterém předpokládám, že o něm nikdo nebude mluvit. Já se teda omlouvám, pokud to někdo má v portfoliu své přednášky, tak pokud mu ten vítr z plachet vezmu, tak jsem to neudělal, jak si naschvál. Skutečně jsem se velmi snažil. Vy, kteří mě znáte, tak tušíte, že mé vystoupení v Poslanecké sněmovně vždy bývají mírně kontroverzní, že otvírám otázky, o kterých mnoho lidí a poslanců nechce mluvit, nebo se obávají. Takže asi tušíte, že mé vystoupení bude podobného charakteru i dnes, a na druhou stranu vám slibuji, že budu i významně konsenzuální. Já jsem se inspiroval při dnešním vystoupení, já poprosím o spuštění prezentace, při psaní svého vystoupení pohádkou Josefa Čapka, jak pejsek s kočičkou pekli dort. Asi tuto pohádku všichni znáte. Vzal jsem si tuto pohádku jako vzor z toho důvodu, že jsem jaksi smíchal mnoho oborů dohromady a ono to vyplývá už z toho základního věci, kterou tady probíráme, a to je ten evropský prostor pro zdravotní data, která je vlastně mixem mnoha oborů, odborností. Takže pochopit to správně, tak složitou věc je nesmírně složité. Takže užijete si odborných lékařských termínů, pojmů z teorie chaosu, umělé inteligence, biotechnologií, převratných hlubokých myšlenek, stejně jako můžu říct určitých politických klišé. Vše bude pořádně zamícháno, osoleno, opopřeno, trochu kontroverze a více fantazie a okořeněno několika ezoterickými obrázky. Já se přiznám, že já rád fotím přírodu, jak si u toho relaxuji pobytem v přírodě a snažím se to nějakým způsobem zvětšnit. Takže to je jenom taková nějaká ochutnávka toho, co vlastně ezoterického můžeme v té přírodě vidět, pokud se pořádně díváme. Já vám tedy přeji, aby vám stejně jako pejskově a kočičce z toho nebylo špatně, nebolelo vás z toho bříško, či spíše hlavička. A téma pohádky jsem si vybral i proto,
že moje pojednání bude plné fantazie a nápadů a uvedený dort, který upekli pejsek a kočička, bude vzpomenut v závěru v úplně jiné souvislosti. Myslím, že je na čase odhodit politickou korektnost, čili autocenzuru, a začít se bavit otevřeně. I s tím rizikem, že kdokoliv z nás se může mýlit, včetně mě, a může být vystaven tím pádem minimálně veřejné mediální dehonestaci. Nechci nikoho poučovat ani dávat návody, chci naopak dosáhnout opaku, vyprovokovat svobodnou diskuzi k výše uvedenému tématu. Nyní se zaměřím na ten evropský prostor pro zdravotní data, který by měl být prvním evropským prostorem, který má být realizován. Nebudu zde podrobně popisovat fungování primárního a sekundárního sdílení dat v rámci evropského prostoru pro zdravotní data. To zde provede zajisté precizně pan Guter, zástupce Ministerstva zdravotnictví České republiky a další řečníci. Ani nebudu bezhlavě kritizovat, i to ponechám na ostatních přednášejících, které v tomto směru považuji za erudovanější. Předpokládám, že to, co zde nyní přednesu já, asi nebudou, jak jsem hovořil o tom, ve své velké většině mít přednášející ve svých sděleních. Jenom bych rád uvedl, že výše uvedené nařízení Evropské unie reflektuje současný vývoj na poli vědy, kdy dochází vzhledem k vědecko-technickému vývoji na poli digitálních technologií, akcelerace, vývoj prostředků umělé inteligence a biotechnologií, které se zájemně prostupují a potenciují. Dá se tedy očekávat rychlý progres vývoje, jak systému umělé inteligence, zejména úzké, tak v tomto případě vám to asi trochu musím vysvětlit. Ta úzká inteligence umělá se týká pouze nějakého úzkého zaměření, to znamená, že třeba v případě zdravotnictví to řeší analýzu obrazu, dejme tomu, rentgenového nebo CTčka nebo nukleární magnetické rezonance. A možná i obecné s možným vznikem strojové superinteligence. A tady máme na mysli, že už by to byla podobná inteligence jako lidská, která by v podstatě se hodila na řešení mnoha obecných problémů. A tak samozřejmě může tato umělá inteligence postupovat, nebo bude postupovat bez pochyby s tím, jak se spojí s tou biotechnologií, vzájemnou synergií vpřed. Bohužel oba tyto aspekty mohou zásadním negativním způsobem ohrozit budoucnost lidských společností a lidstva jako celku. O tom bylo napsáno spoustu knih. Mnoho knih bylo i vydáno v poslední době, já tady minimálně jednu z nich uvedu za nedlouho, a to je ona. Týká se to vzniku superinteligence, která samozřejmě zatím nevznikla, ale tento vědec Nick Bostrom byl jeden z prvních, který na to poukázal a napsal o tom dlouhou knihu, která teda zatím čtu, ještě se mi nedočetl, je dosti náročná. A já teda se obávám toho, že COVID-19 může být proti možným následkům jeho procházka růžovým sadem proti tomu, co nás může čekat. Díky tomuto rychlému vývoji na poli umělé inteligence a biotechnologií. Já bych tady chtěl zmínit ještě jednu věc, že možná žijeme v době biotechnologické revoluce 1.0, a to zvláště, pokud se potvrdí, že koronavirus unikl z laboratoře v čínském městě Wuhanu a případně byl nějakým způsobem uměle modifikován. A pak se budeme ptát, jakým způsobem byl uměle modifikován a jaký byl účel té umělé modifikace. Jestli šlo jenom o to, abychom si vytvořili nějaký nový vír, na který bychom mohli vytvořit vakcínu, pokud by vznikl s samovolnou mutací, anebo někdo stvářel případně nějakou biologickou zbraň. Zpracování velkého množství zdravotních dat algoritmy umělé inteligence umožní vývoj nových léků, vakcín, to je bez pochyby pravda, ale také může umožnit produkci biologických a chemických agens, které mohou být selektivně použity pro ovlivnění osob či lidských populací z jejich pohledu negativním způsobem. A nemusí jít jenom o usmrcení.
Může jít také například ovlivnění jejich plodnosti či mentálních schopností, či jiné ovlivnění zdravotního stavu. Dle mého názoru cesty k těmto dvěma diametrálně odlišným využitím jsou velmi podobné a jejich jasné odlišení mimořádně svízelné až nemožné. Tady na tomto obrázku vidíte virus eboli, to je takový ten červovitý útvar, který se absolutně vymyká vzhledu jiných virů. A na tom dalším obrázku s tím modrým podkladem vidíte technologii, která se jmenuje CRISPR-Cas9, která vlastně umožňuje, za to dostala vědkyně Doudna Nobelovu cenu, a vlastně umožňuje to cílenou modifikaci genetického kódu, což znamenalo ohromný pokrok v možnostech, jakým způsobem geneticky ovlivňovat jakýkoliv organismus, ať se týká viru, anebo se to týká lidského organismu. Na druhou stranu bez pochyby tento vývoj může přinést i mnoho dobrého a užitečného. Já se ještě vrátím zpátky k tomu, k těm virům. Vidíme naše oblíbence, to je koronavirus, SARS-CoV-2, a vidíte tu absolutní odlišnost od toho viru eboli v té stavbě. Takže já se vrátím zpátky. Na druhou stranu bez pochyby tento vývoj může přinést mnoho dobrého a užitečného. O tom je třeba diskutovat a hledat správné řešení už dnes. Což není možné bez svobodné diskuze, oproštěné od dezinformačního nálepkování a bez hluboké znalosti problematiky, vysoké míry nápaditosti, kreativity a osobní odvahy, bohužel. Nejsem v žádném případě odpůrce digitalizace. Naopak, já jsem technooptimista. Ale jsem odpůrce bezuzné nekritické digitalizace společnosti a využití prostředků umělé inteligence bez promýšlení možných důsledků, které se nám zjevují již nyní a z kterých bychom se měli poučit. Já tady budu jmenovat aspoň některé z nich. Digitální platformy. Digitální platformy o nás hromadí informace, využívají je a my nevíme o nich vůbec nic. Digitální demence. Pak podívejte se, už tomu byla napsána i kniha. Manfred Spitzer o tom napsal knihu a už je to, není to vlastně kniha nová, je to kniha, nechci říct letitá, ale už před mnoha lety napsaná. Z toho se odvíjí samozřejmě další věc, a to jsou psychické problémy mládeže, které pravděpodobně nějakým způsobem souvisí s interakcí mládeže s IT technologií. Samozřejmě nedělejme si iluze o tom, že díky IT technologiím a umělé inteligenci lze významně vylepšit metody mediální manipulace. Vede to pak ke vzniku sociálních bublin a rozdělení společnosti, vzniku a podpoře animozit lidských společností. Dále bych tady zmínil takový nesoulad, který má Evropská unie. Evropská unie podporuje dva hlavní pilíře, a to jsou digitalizace a zelená transformace, neboli Green Deal. Ovšem, všechny ty prostředky umělé inteligence, jako technické prostředky, jsou mimořádně náročné energeticky. Takže otvírá to tuto problematiku dál, jakým způsobem vlastně tu energetickou náročnost do budoucna řešit. Dovedu si představit velmi racionální využití těchto prostředků a systémů v medicíně. Já jsem si tady dovolil ukázat několik nasklidnění, několik těch svých fotek, které sbírám po přírodě, protože asi jsem vás rozrušil tím vystoupením, tak aspoň pár. Jako říkám, používám to i já jako na relax a sklidnění. To jsem vám chtěl ukázat, to je jeden z mých nejlepších úlovků, brouk nosatec, jak se probíjí ranní rosou. No a tak teď se podíváme na to pozitivní. Zatím jsem jenom kritizoval, tak ať se dobereme něčeho pozitivního. Já v každém případě část nebo podstatnou část toho, co řeší to nařízení, to Evropského prostoru pro zdravotní data,
podporují. A teďka vám ukážu, proč. Jak jsem říkal, že si dovedu představit velmi racionální využití těchto prostředků, ale nikdy by to nemělo být na úkor myšlenkové činnosti mozku zdravotnických pracovníků, zejména lékařů, protože to známe, když nepoužíváte nějaký orgán, co se stane, zregreduje. Tak je třeba vždycky na toto myslet a tu podporu těm lékařům dávat prostředky umělé inteligence tam, tak, aby se vlastně využilo, v čem je dobrá a vlastně podpořilo se to myšlení těch zdravotníků a těch lékařů. Já tady budu uvádět některé věci, které by významně zlepšily práci lékařů z mého pohledu, a to je využití data umělé inteligence při hledání relevantních dat o pacientovi. A to i prostřednictvím toho evropského prostoru pro zdravotní data. Já teda přesně nevím, možná nám to pan Guter tady přednese, jakým způsobem ten lékař se k těm datům bude dostávat, jestli to bude pomoci podobné jak u Google, kdy si zadá nějaké klíčové slova, ono se mu to jaksi vyhledá, nebo bude muset žádat o ty informace a teprve pak se k ním dostane. Ale pokud se k ním dostane jako úplně volně online a v reálném čase, tak si dovedete představit, jak ten lékař bude ty data muset dolovat, vyhledávat, kolik stráví času hledáním těch relevantních dat. Takže k tomu by určitě umělá inteligence, k tomu by významně mohla přispět mu ulehčit práci, že by mu nějakým způsobem ty relevantní data nějaký analyzovala a nabízela. Já jenom se bojím toho, že když to bude jenom jeden systém, že tam může dojít k omylu, že se nebudou hlídat dva systémy a že ten lékař se na to bude příliš spoléhat a může dojít k omylu. Zadávání dat pomocí systému rozeznávání hlasů, to je určitě výborná věc. Používal jsem to sám před 20 lety, samozřejmě nebylo to na základě umělé inteligence, ale už víte, jak je to v současné době Siri a podobné systémy, jak jsou účinné, takže to by šlo určitě využít velmi významně. Pomocná analýza dat ze zdravotnických přístrojů, teď se k tomu dostaneme, co vám tady svítí. Takže toto jsou moje bubínky. Sám jsem si to odsouhlasil, že to tady předvedu, když jsem měl zánět středního ucha, takže už to asi vidíte, kde ten zánět bude. Tam, kde je to takové červenější, takové jako setřenější, to znamená z mého pohledu vpravo, tak to je zánět středního ucha, kde za bubínkem je tekutina. Samozřejmě cvičené oko to vidí, méně cvičené oko už může mít problém, ale uvědomte si jednu věc, co to je zvětšený obrázek v situaci, kdy máte na to čas si ho prohlídnout, kdy toho máte to ucho vyčištěno, pacient neskáče, nekřičí od bolesti, takže je to ideální stav, ale v reálné práci to tak není. Tam máte minimální čas na to se tam podívat a rozhodnout o tom, že já jsem teda ušní nosní krční, tak abyste to věděli, proč ukazují bubínky. Takže tady je to velmi přínosné, ta technika. Vlastně vy si to vyčistíte, pokud ten pacient je dostatečně klidný, tak si ho vyšetříte, protože ho můžete poranit při tom focení. A můžete se na to v klidu podívat. A samozřejmě cvičené oko pozná, že je vpravo středoušní zánět, ale necvičené oko, nebo ten, kdo nemá dosti času se tam podívat, tak se může splet. Takže v tomto smyslu je skutečně využití umělé inteligence k analýze toho obrazu, že na pravém obrázku máme tekutinu za bubínkem, počínající zánět středního ucha, a na té druhé straně, na té levé, máme jenom lehce vpáčený bubínek, kde je tam lehce uzavřena eustachová tuba a zatím se tam ten středoušní zánět nevytvořil a doufám, ani se nevytvořil. To vám můžu říct z vlastní zkušenosti. Tak a teď se dostáváme k dalšímu bodu, a to je pomocná analýza dat ze zdravotnických přístrojů. Já jsem bádal, jakým způsobem vyšetřovat závratě v ambulanci, protože vyšetřovat závratě v ambulanci, to je pohroma pro lékaře ORL, protože my jsme neměli žádnou objektivizaci toho vyšetření, my jsme měli subjektivní vyšetření a vymysleli jsme, že existují plošiny za 2000 korun, kde postavíte toho pacienta na tu plošinu a necháte ho tam stát, modré je, s otevřenýma očima, červené se zavřenýma. A podívejte, ono vám tu vykreslí takovou šílenou čmáranici. A
samozřejmě každá ta závrať má jinou příčinu. Nebo těch etáží, kde se zpracovává ten signál z toho vestibulárního aparátu, je několik, takže my to rozdělíme na periferní, to znamená od vnitřního ucha, centrální, která je v mozku, nebo na těch drahách, které změří do mozku. A nám šlo o to, abychom to nějak odlišili. A teďka se tam vyšetřuje, jednak jak se ten pacient motá, jednak se vyšetřuje nystagmus, to jsou rytmické pohyby očních bulbů, jinak toto je moje oko, a když to spustíme, tak vidíte, co ten nystagmus je. A ten vzniká. Já jsem to vyvolal tak, že jsem se točil na židli. Jo? A to je, jak se vám tak jako točí hlava, to se spustí takový nystagmus. A vy to máte popisovat pouze vlastním popisem. Je to poměrně rychlý děj, těžko se to popisuje, ale podívejte. My jsme to snímali kamerou zase asi za 1000 korun. A jsme schopni z toho vytvořit takový graf, kde už spoustu informací z toho můžeme vytáhnout. Ale my jsme měli jeden problém. My jsme neměli dost materiálu, dost pacientů, u kterých bychom to mohli provést a mohli bychom to spojit s nějakou tou správnou diagnózou. Takže na tom jsme skončili. A tady by bylo to využití toho evropského prostoru pro zdravotní data úplně fantastické, že oni by si vlastně stahovali tyhle vyšetření, protáhli touto umělé inteligenci a ty vzory tam nějakým způsobem našli a my bychom pak na základě těch vzorů stanovovali tu diagnózu. Já, ještě jsme dělali jeden pokus, to byla chůze na místě. Já vás už tím nebudu zdržovat, přeskočíme to. Tak. A já se vrátím k těm využitím, kde by to šlo velice efektivně využít. Tu umělou inteligenci nebo tu digitalizaci. Oznamování dat zásadního charakteru ve formě hlasu do sluchátka, které by měl lékař v uchu, a to by mohlo sloužit ke kontrole fatálních a jiných rozhodovacích chyb lékaře. Samozřejmě už jsem o tom mluvil, analýza obrazové informace, to jste viděli na tom bubínku, nebo se to týká těch rentgenových nálezů. V každém případě dojde k fúzi schopností lékaře a umělé inteligence do jednoho celku, s tím, že bude v čase převažovat činnost umělé inteligence a klesat podíl intelektuální práce lékaře, pokud se udrží současné trendy. Je třeba, aby se lékař perfektně soustředil na pohovor a fyzikální vyšetření pacienta. Já si nedovedu představit, že umělá inteligence v dohledné době bude umět pohmatové vyšetření pacienta anebo důležité čichové vyšetření. Jo. To všechno vám dává obraz o tom pacientovi. Samozřejmě vytvoření nějakého závěru a doporučení, nedovedu si představit, že to úplně bude za to odpovědná umělá inteligence. Nevím, jak se budete pak s umělou inteligencí soudit. Já bohužel s tím, jak ubývá lékařů a nadaných mladých lidí, postupovat tuto řeholi, tohoto povolání, lze předpokládat, že primární kontaktní vyšetření s pacientem budou schopni provádět tzv. Chatboti. Tady je máme. Říkám základní. Já bych tuto možnost v blízké budoucnosti úplně nevylučoval. Jako úplně zavržení hodnou. Jo, jako pro nějaké první kontaktní vyšetření by to nemuselo být úplně špatně. Největší nebezpečí ovšem spatří v možnosti budování společnosti dohledu, kdy bude množství dat získaných o jednotlivých členech společnosti a fungování těchto společností využito k centrálnímu řízení za účelem dosažení cílů a udržení mocenské nadvlády těch, kteří tyto cíle prosazují. Já to tady teda zmíním, dovolím si to zmínit, i když je to, jak jsem říkal, mírně kontroverzní a jedná se o tyto cíle. Zabránění změny globálního klimatu prostřednictvím restriktivních opatření, kontrola uhlíkové stopy, podpora destrukce předchozích tisíce let fungujících společenských vztahů, rodiny, národa a státu se snahou vytvořit jakýsi globální mix národů, ras, pohlaví a směřování k centrálně řízené globální společnosti. Jak to bude uplatňováno, je zřejmé z individualizovaného přístupu digitálních platform k udržení naší pozornosti a na základě naší interakce s nimi. Předpokládám tedy prostřednictvím datové a digitalizované společnosti individualizované manipulace a posléze měkké donucovací techniky
vynucení požadovaných cílů na základě analýzy našeho individuálního, psychologického a sociálního profilu s přitvrzováním, pokud nebudou efektivní. Poměrně ďábelský plán realizovaný pomocí masivního sběru dat a jejich zpracování úzkou umělou inteligencí. Obávám se, že už k tomu chybí asi jenom efektivní sběr potřebných dat vládnoucími strukturami. Nepochybuji, že to bude zpočátku perfektně fungovat. Co bude dál, na to ani moje fantazie nestačí. Nelze pochybovat ani o tom, že v případě úspěchu těchto snah budou i další lidské společnosti reagovat podobným způsobem, jenom cílem vládnoucích elit mohou být jiné priority fungování jejich společnosti, například podpora rodiny, národa, státu, pracovitosti a poctivosti, či jiných vlastností a vědecko-technického pokroku a další zcela jiné vlastnosti, které třeba budou důležité pro islámské společnosti. S velkou pravděpodobností lze tedy uvažovat o tom, že vyspělé systémy sběru dat a jejich zpracování umělou inteligencí umožní efektivnější řízení společností než dosavadní systém více či méně svobodných a demokratických společností organizovaného chaosu volného trhu, který se zdá, bohužel, v současné době vyčerpávat své možnosti. Víc nastávající problémy globalizace. Za největší nebezpečí pro další vývoj lidských společností považuji centralizaci řízení prostřednictvím algoritmu umělé inteligence, která dříve či později povede ke stagnaci a případně degeneraci lidských schopností tími společností. Já jsem o tom hovořil. Pokud nebudeme používat nějaký orgán, tak nám zakrní. Proto je třeba hledat alternativu této možnosti a uvažovat o podpoře takového vývoje, který umožní vytvoření kompetitivního, ale spolupracujícího ekosystému. To slovo teda nerad používám, protože je to trošku eurospeak, ale tady se mě to hodilo. Ekosystému různých, co nejvíce svobodných společenských uspořádání. A nikoli podporovat vznik jedné centrálně řízené globální společnosti dočasného blahobytu, podotýkám dočasného blahobytu, která se bude hrát na demokracii. Já jsem si tady ještě připravil zase z přírody, ať vám dám trochu vidích. To je vlastně housenka bělásek zelného a teď budeme sledovat, jakým způsobem ten bělásek zelný se může vyvíjet. Tak toto je ideální sluníčkový svět. Tady vidíme, že se zakuklil, pojedl si teda zelí, zakuklil se a vylíhl se z něho takový krásný motýlek. Bohužel v přírodě to tak úplně vždy neprobíhá. Tak se podívejte, to není moc krásný obrázek. Tady ho inikovala parazitická vosička, nevím, jak se jmenovala přesně, dejme tomu kutilka, ho infikovala vajíčkem svým, vylihly se larvy, které vžírali zaživa tu housenku a pak určitým způsobem vylezli ven z té housenky, zakuklili se a samozřejmě tu housenku zahubili. Já tady tento příměr používám proto, abychom si uvědomili, že není jasný, když uděláme, když si myslíme, že se nějaký systém nějakým způsobem vyvine, že to tak musí být vždycky. Tak my jsme si stanovili, nebo se stanovila Evropská unie nějaké cíle, že se ten systém bude vyvíjet blahodárně ve prospěch lidí a populace a společnosti, ale může to skončit i tímto způsobem, že se vyvine úplně jiným způsobem, tak, jak někdo chce. A pak ještě bude třetí možnost. To už za chvilku vedu. Bohužel lze předpokládat, že se objeví i problémy a situace, které lze velmi složitě předvídat. A proto je důležité, aby lidské společnosti byly diverzifikované v přístupech, jak se s těmito problémy vypořádat a zvládnout je. Nelze ani vyloučit vznik emergentního jevu, což je jev, kdy dojde ke spontánnímu vzniku makroskopických vlastností a struktur složitých systémů, které je nesnadné odvodit z vlastností jejich složek. To je strašně složitá definice. Já vám uvedu příklad. Příkladem je třeba vznik sněhové vločky nebo vznik života.
nebo vznik vědomí. Jak ta sněhová vločka vzniká? Podívejte se, každá ta sněhová vločka je jiná, což je neuvěřitelné. Je to vysoce strukturovaná, vysoce strukturovaný systém, který vlastně vzniká z chaosu víření molekul vody v atmosféře, a když za určité situace, za určitých podmínek dojde k vysrážení těch molekul vody do takového krásného systému. A nakonec i ten nepovedený, ale spíše povedený dort je emergentní situace, kdy vlastně ze složek, které nevypadají na pohled moc vábně, nám vznikne, pokud se to povede, chutný dort. A tak se vyplývá, že k emergenci může dojít v důsledku interakce jednotlivých prvků lidské společnosti s prostředky umělé inteligence. Já bych se tomu teda vůbec nedivil. A tím ke vzniku takzvaného fenoménu černé labutě, kdy dojde ke vzniku neočekávané události s velkými nepředpokládanými důsledky. A tady to taky vidíte, že o tom byla napsána kniha, napsal ji Nassim Taleb, můžete si ji přečíst, je to teda ekonom, který se tím zabývá a který tvrdí, že prostě jsou situace v těch komplexních systémech, které se nedají v žádném případě předvídat. Dá se jenom tušit, že k ním dojde, pokud vytváříme nějaký komplikovaný systém, ale prostě nelze se na něho úplně 100% připravit. Nicméně já bych nepropadal úplnému fatalismu, je třeba s tím počítat a snažit se co nejvíce to odhadnout, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Tím se jsme přiblížili ke konci mého sdělení, které bylo dlouhé, já vím. Já jsem se tam snažil říct nejvíce informací, které považuji za důležité. Tady vidíte západ slunce nad naším rodným Valašskem, nad Brumovem, který se mě velmi zalíbil. Já doufám, že nebude zapadat slunce nad lidskou civilizací. Já jsem v tomto optimista, protože lidstvo je velice kreativní, nápadité, vylízalo se zatím ze všech možných průšvihů, které mělo, a já si myslím, že pokud začneme se otevřeně bavit a diskutovat svobodně, že všechny strázně překonáme. A tak děkuji vám za pozornost a věřím, že moje sdělení bylo pochopitelné. Pokud jste to někdo nepochopil, já se omlouvám, můžete za mnou přijít, já vám to případně vysvětlím. A byli jste nažaveni na další skvělé přednášející, kteří budou následovat. Děkuji vám za pozornost. Nyní promluví další řečník z prvního panelu a bude to inženýr magistr Luděk Nezmar, MBA, odborník a expert na ochranu dat, bezpečnost informací a osobních údajů. Opravdu také velice zajímavý příspěvek, takže nyní pouštím záznam. Dobrý den, dámy a pánové, tak já teda takhle jako optimistický zdaleka nejsem. Jo. Dle mého názoru ta situace, která ten evropský prostor pro sdílená data nabízí, spíš povede k úplné ztrátě kontroly nad těmi daty. Z mého pohledu, a teďka budu hovořit také ze své zkušenosti, protože jsem auditorem ve třech fakultních nemocnicích pro kybernetickou bezpečnost, implementoval jsem ochranu dat v 9 dalších nemocnicích, tak si doufám, že mám přehled. Kromě toho jsem léta pracoval pro Pharma Business. To právo sdílet ta data, tak jak je to teďka napsáno, tak je momentem, kdy vy třeba v Itálii, když se zraníte, navštívíte toho lékaře, tak mu dejte právo, aby do té vaší dokumentace nahlížel. Ano, to tam je. Ale pro ten výzkum, tam už to takhle není. Tam v podstatě je to přesně postupem o té žádosti a o vašich datech bude rozhodovat někdo úplně jiný. A já jsem technik, obec pracoval leta ve výzkumáku, vím, jak ta data jsou důležitá a uvědomuji si jejich potřebu. Na druhou stranu také znám ta obrovská rizika, která pro ty lidi jsou. A mým úkolem dneska, aspoň tak, jak já to chápu, je upozornit na ta rizika a seznámit vás s tím nebezpečím, které tam hrozí. Kromě toho, na co je italskému lékaři pohled do české dokumentace, to tam bude mít online překladač, který mu jako bude překládat, jaká bude jistota, že ty termíny budou správně přeloženy.
Další věc je cena té digitalizace. Jako digitalizace je jedna z nejdražších činností vůbec. Otázkou je taky ta efektivita. A kromě toho si myslím, že každý má právo na analogový život. Každý. Jediné, co vidím na tom pozitivní, je to disociativní sdílení dat, to znamená, že není ta jedna centrální databáze, že ty data nelze ukrást jako jednoduchým způsobem, nebo ne úplně primitivním způsobem, ale momentem, kdy budete mít udělaná dostatečná autorizační práva na to, abyste si mohli šáhnout do těch různých databází, ono to funguje jako chobotnice za spoustu kapadel, tak se ta data stejně vytáhnete. Pro vaši představu, ta hodnota opakovaného použití zdravotních dat se v současné době podle Evropské unie odhaduje na 25 až 30 miliard, s tím, že do těch 10 let to bude dalších 50 miliard, nebo celkem, přesně 50 miliard. A teďka si dojte, že jeden záznam těch zdravotnických údajů na černém trhu má hodnotu 250 dolarů. Je to mnohem víc než všechna ostatní data. Rodné číslo stojí okolo 10 korun, platební karta 120 korun a ty data zdravotní dokumentace 5500. A důvod je poměrně prostý. Pokud máte data k platební kartě, tak velmi jednoduše si je aktualizujete a změníte. Ty zdravotní data, ty nezměníte. Kromě toho, na dark webu existuje celá řada způsobů, jak ty zdravotní data využít. Od nákupu receptů k léčbě, k falešným lékařským žádostem a podobně. Jenom od roku 2016 do roku 2019 se počet incidentů narušení bezpečnosti dat zvýšil 3x. V roce 2020 se odhadovalo nárůst 71% v počtu narušení. Jediná bezpečná data jsou ta, která reálně neexistují. Evropská unie udělala další krok k bezpečnosti a to je NIS 2. To je snaha zvýšit tu naši digitální bezpečnost, protože v České republice paradoxně je ta bezpečnost mnohem vyšší než v některých západoevropských státech. Proto oni přistoupili k té NIS 2. Ale i tak se znalostí reálí se domnívám, že ten projekt je úspěchaný a současná infrastruktura, která v těch nemocnicích je, naprosto neodpovídá těm požadavkům na bezpečnost, které by byly potřeba. Vemte si, že 95% krádeží identity pochází z ukradených zdravotních záznamů. O identitu přijdete primárně z těch zdravotních záznamů. Ale jinak 60 až 80% těch incidentů není ani hlášeno. To znamená, vycházíme pouze jako z relativně nepřesné statistiky. A 30% všech úniků dat se odehrává v nemocnicích. Od roku 2019 bylo zaznamenáno, že 51% zdravotnických organizací mělo nějaké narušení bezpečnosti. Podívejte se i na ty české špitály. A jenom zhruba 4 až 5% z IT rozpočtu jde na bezpečnost. A to je ještě ten lepší případ. A to, co z mého pohledu při tomto projektu je velmi podstatné, je, že 61% případů pochází od těch nedbalých zaměstnanců. Tam hrozí velké riziko. To znamená ne, že přijde nějaký hacker a pustí na to ransomware. To není ten problém. Problém je v autorizaci přístupů a schopnosti těch lidí ta data ukrást těch, kteří s nimi reálně pracují. Co se týká hackerských přístupů, tak v zásadě si povídáme o nějakých 80% toho, co je známo, a 15% neoprávněný přístup. Jenom za minulý rok v Americe 80 milionů lidí přišlo o svoje zdravotní záznamy. Povídáme si o Americe, kde to zabezpečení těch špitálů je určitě vyšší než u nás. Zmínili jsme tady tu medicínu, říká se tomu taky telemedicína. Zdravotnické přístroje mají podle zpráv v průměru 6 zranitelností. Každý jeden přístroj má v průměru 6 zranitelností. A zhruba 60% jich je na konci své životnosti.
Úniky dat se ve zdravotnictví od roku 2020 zvýšily o 42% a již 12. rok po sobě mají nejvyšší náklady na narušení vůbec. Průzkum provedený společností PricewaterhouseCoopers mezi veřejností v Německu ukázal, že 67% respondentů si myslí, že nemocnice by měly být ze zákona nuceny školit své zaměstnance o kybernetické bezpečnosti. Bohužel z vlastní zkušenosti vím, že lékaři k tomu mají přístup z mého pohledu logický. My jsme tady především kvůli tomu, aby jsme léčili. A ta kybernetická bezpečnost pro ně ten problém jako není, ale on reálně je. Nejméně 18% fakultních nemocnic zaznamenalo únik dat, 95% všech krádeží identity pochází z ukrajinských nemocničních záznamů, to už jsem zmiňoval. S náklady ve výši $408 na jeden záznam v současné době stojí narušení bezpečnosti údajů ve zdravotnictví nejvíc ze všech odvětví. Někde tady mám poznámku, zase ať zbytečně dlouho nezdržuju, že více jak 50% lékařů se nevěnuje bezpečnosti těch osobních údajů. Běžně se posílá zdravotní dokumentace mailem. V 90% zdravotnických zařízení došlo k předchozích několika letech alespoň k jednomu narušení bezpečnosti. Já jsem chtěl jenom, abyste slyšeli tu základní statistiku, proč já jsem tak skeptický. Nemluvím o kompromitaci e-mailů a všech ostatních věcí. Z toho, co zatím představila Evropská unie, není úplně jasné to technické řešení, tam je jenom jasné, že teda to bude to disociativní řešení, ale po té technické stránce tam chybí ještě celá řada informací, které by byly potřeba pro to, aby někdo dokázal relevantně zhodnotit, jestli ten systém je pro ty lidi bezpečný nebo není. Já bych to teďka zakončil, protože nechci déle zdržovat, ale všechna ta data, která tady mám k dispozici, jsou odzdrojovaná, jsou k dispozici. Pokud bude příležitost v další diskuzi, jsem na to připraven. Takže to byly tři řečníci z prvního panelu a nyní řečník z druhého panelu tohoto zajímavého semináře. Bude to pan profesor doktor Roman Barták, PhD, vedoucí katedry teoretické informatiky a matematické logiky z Karlovy univerzity, matematicko-fyzikální fakulty. Nyní tedy poprosím pana profesora Bartáka, aby otevřel druhý panel svým vystoupením. Máte slovo. Děkuji. Moje jméno je Roman Barták, jsem z Matematicko-fyzikální fakulty, já vlastně sídlím jenom tady kousek za rohem a byl jsem požádán, abych řekl něco o tom, co to je umělá inteligence. Možná, že váš ta prezentace překvapí, protože tak, jak je prezentovaná umělá inteligence v médiích, tak je to něco opravdu hodně jiného, než to, co skutečně pod pojmem umělá inteligence chápeme. Já jsem začal tím, co může každý najít na Wikipedii, když se podívá to, co to je umělá inteligence, ale ten vlastní pojem není moc přesný, minimálně z toho pohledu, že není zřejmé, co to vlastně znamená inteligentní chování. Takže já se pokusím trošičku přesněji popsat, co to ta umělá inteligence je a zároveň i jak funguje, protože myslím, že je strašně důležitý chápat, že to vlastně je běžná technologie. A na závěr bych tam měl takový krátký přehled toho, kam možná umělá inteligence směřuje na základě toho, kde byla předtím. Dneska na umělou inteligenci se díváme hodně z pohledu inženýrskýho a ten pohled na umělou inteligenci má možná trošku pejorativní název, říká se jí úzká nebo slabá umělá inteligence, ale v podstatě to znamená, že se řeší těžké problémy v dané úzké, jasně definované oblasti. A ten základní výzkum umělé inteligence patří právě sem. Umělou inteligenci, kterou najdete v médiích a ve sci-fi literatuře, to je trošku jiný pohled na umělou inteligenci, tím se říká všeobecná nebo silná umělá inteligence. A to jsou techniky, které jsou v principu schopné řešit jakýkoliv problém, v podstatě jako člověk. Takže je úplně jedno, jaký problém tomu systému předložíte, on je schopen ho vyřešit. A tady je dobrý říct, že žádný takový systém neexistuje. Většina výzkumu se soustředí do té úzký, slabý umělé inteligence a to je ten obor, který já v této přednášce budu pokrývat.
Dneska na umělou inteligenci se díváme jako na konstrukci tzv. Racionálních agentů. Racionální agent, nebo agent je jakákoliv entita, co prostřednictvím senzorů vnímá prostředí, nějakým způsobem tu informaci zpracuje a prostřednictvím akčních prvků zase to prostředí ovlivňuje. Samozřejmě robot je takovej hezký příklad, ale to neznamená, že ta entita musí být nutně hardware, může to být klidně program, který přijímá nějaký pakety z internetu, odpovídá jinými pakety, nebo na vstupu dostává nějaký zvukový signál a odpovídá třeba přepisem do textu. A ta racionalita u toho agenta znamená, že to chování je rozumný. To znamená, že ta odpověď na ten podnět, který ten systém dostane, je rozumná z pohledu člověka. U člověka z matfizu možná čekáte, že vám ukážu nějaký vzoreček, takže tady je hned na úvod. Toto je, prosím vás, vzorec umělé inteligence. Nic jiného za umělou inteligencí nehledejte, je to takhle krátký, jasný vzorec. Já ho zkusím trošičku popsat, co to tam znamená. To ESCO, to je ten současný stav, čili ten systém vždycky potřebuje znát, v jakém se nachází stavu světa. Ačko je akce, kterou může na ten stav použít. Přejet z nějakého místa, zareagovat na nějaký podnět. To EU je anglicky expected utility, česky očekávaný užitek. V tom se trošku skrývá ta racionalita, je to vlastně popis toho, co potom systému chceme, aby ty akce nevybíral jenom tak náhodně, ale aby ty akce byly nějakým způsobem dobré. No a to argmax je funkce, ve které je zakódovaná ta racionalita, což jinými slovy znamená, vyberme tu akci, která je nejlepší podle té účelové funkce. Takže pokud řekneme, že umělá inteligence je takhle jednoduchý vzorec, tak si možná řeknete, že to vlastně je všechno jednoduché a není se o čem bavit, ale fakticky každý kousek toho vzorečku je sám o sobě komplikovaný. Jak převést ty senzory, tu senzorickou informaci na ty vstupní data, jak realizovat ty akce. Část, který se lidi zatím moc nevěnovali, co to je ten užitek, neboli jak počítači říct, co vlastně po něm chceme. Jaká je ta účelová funkce, když mám automatický vysavač, je účelovou funkcí vysát co nejvíc prachu. No, kdybyste to zkusili, tak byste se možná divili, co ten vysavač bude dělat. Jo? A kdybyste mu řekli, udržuj co největší plochu čistou a podívali se potom na účet za elektriku, taky byste se možná divili. Čiže ona, ta účelová funkce, není úplně jednoduchá, jak ji určit. No? A i ta jednoduchá funkce argmax, která říká jenom vyber to nejlepší, co jde udělat, tak je těžká z toho pohledu, že toho, co může ten agent dělat, je strašně moc. A prozkoumat ty alternativy by mohlo trvat nekonečný čas, když řeknu velký číslo. Čiže to je umělá inteligence. Tak jak to vůbec funguje? Já jsem si vzal příklad, který možná není navázaný na zdravotnický data, ale zase všichni ho znají a ten obrázek není jako úplně od věci, protože vám ukážu, jak se hrajou piškvorky počítačově. Čili představme si, že máme ten stav světa. Tady je to velmi jednoduchý, protože ten stav světa, to rozložení na piškvorek známe a máme agenta, který hraje křížek a má se rozhodnout, co je ta nejlepší akce, kterou mám udělat. Co udělá? Máme tři možnosti, takže ten agent je vyzkouší, čili ty techniky jsou vlastně založený na prohledávání alternativ. Tady samozřejmě nám do toho vstupují ještě další agenti, čili když uvažuje ten jeden agent, musí vzít úvahu to, co budou dělat ty další agenti, no tak on udělá to samé. Prozkoumá možnosti toho druhého agenta, tady to je to kolečko, nalevo vidíme, už rovnou ten jeden agent vyhrál, napravo samozřejmě ještě má možnost ten křížek, který to dohraje. No a teď samozřejmě to kolečko si vybere pro sebe tu nejlepší možnosti. Předpokládáme, že i ty ostatní agenti, se kterými interagujeme, mají nějakou účelovou funkci, kterou se snaží optimalizovat. U té her je to poměrně jednoduchý, optimalizujou opak toho, co optimalizujeme my. No a podobným způsobem proskoumáme všechny alternativy. Což u her, jako jsou takovýhle piškvorky, kde samozřejmě velmi jednoduše a první algoritmy umělé inteligence vlastně hrubou silou procházely varianty a pak prostě vybrali tu nejlepší, což je ta odbočka doprava, kde ten agent křížek má jedinou šanci, že neprohraje a uhraje alespoň remízu. A když jdete do reálných problémů, i když já tady zůstanu ještě trošku u her, tak narazíte na to, že ty problémy jsou větší než takhle maličkatý. A dochází k něčemu, čemu se říká kombinatorická exploze. A ta je nevyhnutelná. To znamená, ty problémy mají nějakou vlastnost a není jiná možnost, než že když se problém zvětší, tak nám prostě exploduje počet alternativ, který musíme prozkoumat, když ten problém chceme vyřešit. Abyste viděli nějaký konkrétní příklady, vezmu zase zůstanu v hrách známý hry šachy, to vypadá jako
velmi intelektuální činnost. Kdybychom chtěli hrát šachy počítačové tím způsobem, co jsem popsal, což samozřejmě můžeme, tak zjistíme, že v každém kroku máme zhruba 35 možností, že zhruba 40 tahů trvá průměrná šachová hra, takže počet alternativ, který by ten systém musel projít, je 35 na 40. Což nevypadá jako velký číslo, když se to skládá z dvou malých čísel, ale kdo přece jenom znáte něco o exponenciálním počítání, tak víte, že tohle číslo je hodně velký. A přesto to pro ty počítače není problém. Už v roce 1997 systém Deep Blue od IBM porazil šachovýho mistra Garyho Kasparova a dneska vás jakýkoliv mobil porazí v šachu úplně jednoduše a nejenom nás, ale i ty nejlepší šachisty. Jak to dělají? No samozřejmě není možný prostávat všechny alternativy, ale je potřeba je nějakým způsobem oříznout. To znamená neprohledávat například ten strom až úplně do konce, ale po určitý chvíli se zastavit a použít něco, čemu se říká heuristika, což je informace, co tomu systému napovídá, jak je to dobrý. U těch šachů ty heuristiky jsou relativně jednoduchý, čili proto jsme to zvládli už hodně dávno. Ale jsou jiné hry, třeba Go, který funguje podobně, je to desková hra, pokládáme kameny, hráči se střídají, ale ty techniky pro šachy tady vůbec fungovaly, protože tam těch tahů je v každém kroku něco jako 250 a ta hra má něco jako 200 tahů. To znamená, ten prostor pro hledání je 250 na 200, abyste měli představu, jak velký to je. Maximální odhadovaný počet částic ve vesmíru je 10 na 82. Takže vidíte, že počet těch možných partí, který je možný pro zahrát, je mnohonásobně větší. Počítače si s ní poradili. Pár let zpátky se říkalo, bude to trvat 30 let. V roce 16 AlphaGo od firmy DeepMind porazilo tehdejšího velmistra. Šlo na to podobným způsobem, ale zase nemohli prohledat celý ten prostor, že se používají techniky Monte Carlo, hezký název. V principu to znamená, vyzkouším, jak to dopadne a pak se podívám, jak to dopadlo a tím si ohodnotím ten krok, který jsem udělal. A začali používat něco, co je dnešní fenomén umělé inteligence, a to jsou umělé neuronové sítě. A oni je tam používali proto, aby dokázali na té šachovnici rozpoznávat vzory. Neuronové sítě jsou výborné pro rozpoznávání vzorů, protože oni se dokážou sami učit. Jemu stačí jenom předkládat ty vzory, říkat, je to dobrý, je to špatný, a ta sítě to naučí. Trvalo jim to poměrně dlouho těm sítím, než se takovéhle techniky naučili. Když začnu úplně od začátku, tady je ukázka toho, co to znamená rozpoznávat nějaký vzor. Máme tady dva typy vzorků, se trošku blížím k medicíně. Modrý, červený, každý z nich je popsaný dvěma souřadnicema a otázkou je, jak kompaktně ty vzorky oddělit. Aby když mi přijde nový vzorek daný těma souřadnicema, tak jsem poznal, jestli patří do červený nebo do modrý množiny. To oddělení tady je vlastně strašně jednoduchý, stačí tam nakreslit čáru a když je ten vzorek nad tou čárou, tak řekneme, že je červený, když je pod tou čárou, tak řekneme, že je modrý. Tohle to dokáže každý Excel, čili udělat si takovouhle čáru můžete jednoduše, takže zadáte ty data do Excelu a on vám najde. Protože čára, přímka je velmi jednoduchý matematický útvar, který můžeme popsat druhá a poslední formulka, která tady je takovouhle lineární rovnicí. A na to lidi přišli samozřejmě dávno. Co je zajímavé, je, že my se tu rovnici můžeme naučit. Vznikl pojem umělého neuronu, který vlastně dělá to, že na vstupu dostává ty souřadnice a na výstupu přes nějakou prahovou funkci vyplivne to, jestli ten bod je nad tou čárou nebo pod tou čárou. A on se učí, jak ta čára má být umístěná na základě těch dat, který dostává. Čiže samozřejmě čím více dat dostane, tím přesnější to je. Ale už tehdy si lidi uvědomili, že to vlastně zas tak moc neumí. Stačí dát takovýhle příklad, kde ty dvě červené a dvě modré tečky jsou umístěny tímto způsobem a každýho, možná to někdo začne zkoušet, a nepodaří se mu to najít přímku, která by ty červený a modrý od sebe oddělila. Čili takovýhle jednoduchoučký příklad ten jeden neuron nezvládne. A když říkám jednoduchoučký, tak je to proto, že to je známá matematická funkce, který se říká XOR, exclusive OR. No? Tak jak je možné, že ty neuronky dneska tak skvěle fungují? No, protože tam není ten neuron jeden, ale těch čar, který se tam používají, je spousta a ty neurony, ty informace si dohromady skládají. Těch neuronů, těch sítích je dneska tolik, že už se nekreslí struktura sítí pomocí neuronů, ale kreslí se takový krabičky, kde je řečeno, v této krabičce je 100x, 100x 10 neuronů, čili jeden malý obdélníček obsahuje obrovské množství těch neuronů.
Každý jazyk má nějaký parametry, to jsou reální čísla. Na vstupu dostanu třeba obrázky, může to být fotografie plic a na výstupu může být řečeno, nebo tam může být označené, jestli tam je někde nějaký nádor nebo ne. A ta síť se to dokáže naučit, existují algoritmy, které tou sítí vlastně propagují ten obrázek tam a zpátky a nastavují ty váhy tak, aby na základě příkladů ta síť dokázala rozpoznávat ty obrázky dobře. Ale samozřejmě to neznamená, že ta síť to používá pro to rozpoznávání stejný princip jako lidi. To je opravdu obrovská matematická formule, která obsahuje jenom ty přímky, co se tam různě skládají, a ten systém si nějakým způsobem nastaví parametry těch přímek na základě příkladů. Problém je, že to rozpoznávání se ten systém naučí, ale neřekne nám, jak to dělá. Takže potom někdy stačí dát tam jenom mírně zašuměný obrázek, tady je nějaký rozpoznávání značek, a ten systém odpoví s 99% jistotou, že to je něco úplně jiného. Když řeknu jiný příklad, budeme tomu dávat obrázky ryb, které je hodně modrý barvy, a pak nějaký obrázky jiných zvířátek, kočičky, pejsky. Ono se to naučí perfektně rozpoznávat ty ryby, ale když tam potom dáte obrázek, ve kterém bude letadlo s hodně modrou oblohou, tak zjistíte, že vám řekne, že to je ryba. Protože ono nepozná tu rybu. Ono si tam našlo nějaký vzor, jak jsem říkal, u toho Go, prostě hledá to nějaké vzory, které charakterizují ty data. A potom na základě těch vzorů dělá to rozpoznávání. Takže pokud to bude modrá barva, tak nám pro každou modrou barvu bude říkat, tam je krásná ryba. Čili ty neuronové sítě mají jistou vlastnost, že do nich nevidíme. Je to trošku takovej black box. No ale k tomu přišel už v té závěrečné části, kde to je shrnutí toho, kam se umělá inteligence vyvíjela a kam se možná vyvíjet bude. Umělá inteligence má datum narození 56, to jsme nedávno oslavili výročí, kdy vzniknul ten vlastní pojem. A ty první techniky, které řešily problémy, vypadaly jako intelektuálně náročný, fungovaly, protože ty problémy byly malý. Což samozřejmě vzbudilo obrovský ohlas. Všichni, myšleno vlády, do toho dávali peníze, byly obrovský sliby typu za 5 let. Možná dřív zvládneme překlad angličtina-ruština, což je pro špiony tehdy bylo samozřejmě výborný. Akorát se to úplně nepovedlo, protože se zjistilo, že tam je ta kombinatorická expoze, která znamenala, že ty problémy nejsou tak jednoduchý. Což znamenalo, že zase vlády stoply veškerý výzkum umělé inteligence, protože někdo chytrý tam řekl, že ta kombinatorická expoze se nedá vyřešit, prostě tam bude vždycky a nelze v principu ty problémy vůbec řešit. Ale chytli se toho firmy, které si řekli, ono to možná k něčemu bude, akorát nechceme řešit tu všeobecnou umělou inteligenci, ale tu úzkou. A začaly vznikat tzv. Expertní systémy, speciálně i ve zdravotnictví, který dokázali zakódovat znalosti experta jakožto heuristiky a ten systém k tomu přidal to prohledávání těch alternativ a výběr té nejlepší alternativy. A ono to fungovalo opravdu dobře, to znamená, ty systémy dávaly odpovědi na úrovni těch nejlepších expertů. Což znamená, že můžete obvodnímu lékaři dát takový systém a on bude schopen rozpoznat nějakou tropickou chorobu, kterou na světě vidělo 5 lidí, protože ten systém bude mít zakodovaný ty informace. Bohužel se ukázalo, že ty systémy jsou taky strašně křehký. To znamená, když se ty data do těch systémů dali trošičku jiný, tak on vám dal kompletně jinou, zcela nesmyslnou odpověď. Když se prostě dostal mimo tu svoji oblast expertí, tak dával odpovědi, co byly velmi, velmi špatné. Navíc bylo velmi těžké ty systémy udržovat. No a protože vlády stoply výzkum do umělé inteligence a firmy nedělají základní výzkum, tak neměli z čeho čerpat. Nebyly žádné techniky, na kterých by mohly ty expertní systémy vylepšit. Dneska už samozřejmě jsou, lesovské sítě a podobně. Ale mezi tím se nám vrátily ty neuronové sítě, které na začátku byly zamítnuté s tím, že neumí funkci XOR, tak je s nima nebudeme zabývat a začaly fungovat. Na obrázcích, potom to bylo na jazyku. Dneska máme ChatGPT a zase nám ta křivka jde nahoru. Máme tady něco, čemu můžeme říkat třetí léto umělé inteligence. Na otázku je, kam to bude pokračovat. Jako já, když se podívám na ty grafy, tak bych dokázal asi odhadnout, kam to půjde. Jaké jsou ty předpoklady některých lidí? Tak zatím všichni jako myslí, že to půjde už jenom nahoru. To znamená, umělá inteligence bude už jenom lepší. Ty směry jsou dva. Jeden říká, jako bude to nejlepší, co jsme kdy objevili. Zase to vzbuzuje ty největší očekávání, podobně jako na začátku. Umělá inteligence vyřeší veškeré problémy lidstva. Jeden ze zástupců, Zuckerberg, říká, když máme fake news generované umělou inteligencí, tak uděláme jinou umělou inteligenci, která bude rozpoznávat fake news. A takhle se nám to může jako točit a lidi budou loupnout při tom. Potom je druhý směr, ten je přesně obrácený. Taky říká, že to půjde nahoru, ale špatným směrem. Naopak říká, jako je to všechno špatný. Umělá inteligence nás zahubí. No?
známý, taky propagandista Elon Musk, ale třeba i Bill Gates, který mimochodem říkal, že nám bude stačit 64 kg v paměti počítači, že jo. Kde to skutečně je, podle mě? Samozřejmě asi někde mezi. Umělá inteligence je prostě technologie. Technologie pro řešení těžkých problémů. Proto jsme si říkali, že to umí jenom člověk. Dneska už to ty počítače zvládají, jak díky tomu výkonu, tak díky těm chytrým technikám, co jim napovídají. Z mýho pohledu umělá inteligence není samostatná entita. Je to něco, co dokáže výrazně znásobit schopnosti člověka. Ale samozřejmě oběma směry. To znamená i tím dobrým, i tím špatným. A je jenom na tom, jak si lidi, člověk vybere, jak ji bude používat. A já vždycky zakončuju své přednášky takovým sloganem, který říká jako, prosím vás, počítače nemají mozek. Když je používáte, používejte ten svůj. Děkuju. Já bych chtěl panu profesorovi Pantákovi mimořádně poděkovat, že mezi nás přišel. Ne, že by potvrzoval to, co jsem říkal já ve svém vystoupení, on ho neslyšel, já se tím teda nebudu chválit, ale on je to potvrdil až na poslední chvíli po určité době váhání. A já si vážím jeho odvahy a rozhodnosti, že jsem přišel. A chtěl bych říct, že takový lidi, pokud mezi nás budou chodit, hustěji ze všech oborů, on tady měl být někdy z biotechnologie, a všichni mi odmítli, tak se dobereme nějakých závěrů a konců a ty budou správné a ne, co nejvíce blížit skutečnosti. Takže, pane profesore, já vám nesmírně děkuji. Takže nyní jste slyšeli ještě poděkování pana doktora Zlínského. A dalším řečníkem bude pan magistr Josef Prokeš, místopředseda Úřadu pro ochranu osobních údajů, ředitel sekce dozoru. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání, za možnost vystoupit. Mně se navazuje lehce na paní doktorku, protože jsem šéf mimo jiné dozorové sekce a když kontrolujeme zpracování osobních údajů, tak samozřejmě se střetáváme i s partnery, ať už v dobrém tedy nebo ve zlém, z ÚZISu. A musím říct, že vždycky to má takovou konotaci a takový výstup, který jsme tady slyšeli. Já bych skoro řekl, že jednu chvíli se mi zdálo, že můžeme ukončit toto sezení a jít se věnovat nějakým dalším navazujícím činnostem. Já si přesto ponechám skepsi, protože si myslím, že se bavíme o mnohem složitějším systému, než je ÚZIS v současné době a než je NZIS. A že tenhle robustní systém bude mít zapojený mnohem více partnerů, čili už to nebude tak jako mezi námi v minulosti a proto si ponechávám více skepse. Já jsem si nachystal 4 krátké oblasti. První, co mě trošku zarazilo, jak vlastně se tady přistupuje k tomu novému evropskému předpisu jako osudové danosti, které se nevyhneme. Další věc jsou předpoklady na národní úrovni a taková rizika procesní povahy. To si myslím, že je mnohem horší často, než bychom řešili přímo ta rizika opravdová, že si vlastně nenastavíme správně metody a postupy, jak tím dojít. Potom se přece jenom budu věnovat některým rizikům, které si myslím, byť jsem přečetl nějakých 350 stran docela podrobně a dalších 200 už jenom letmo, tak jsem těch materiálech nenašel, ale možná by pan Gitter mě doplnil, že to tam někde je, ale přesto si myslím, že to jsou podstatné věci, které se třeba týkají i lékařské etiky. No a nakonec jsem si nachystal pár, 5-6 bodů, abychom se jenom nerozešli o tom, čemu budeme čelit, ale taky, abychom si řekli, kdo si může vzít jakou práci a kdo se bude komu zodpovídat a kdy se třeba sejdeme příště. Ta první věc evropského práva, my jsme si zvykli, že se valí na nás předpisy jeden za druhým. Vlastně jsme se vrátili za dobu ledna 90, kdy jsme jásali, že odpadají 10 000 podzákonných předpisů. Tehdy už se pracovalo i s ČSNkama, jako se zákony.
A dneska zjišťujeme, že jsme ve stejné situaci. Každopádně někteří z nás mají tolik těch přáních předpisů, že tak jako někdo řekne, že chce léčit nebo vyučovat, takže už si jich ani nevšímá. A myslím si, že je to chyba, protože předpisy, o kterých se teď bavíme, a někdo může říct, že to začalo obecným nařízením o ochraně osobních údajů, pro někoho v nějakém rezortu to začalo skutečně až jeho rezortním předpisem, čili třeba zdravotnickými prostředky. Se setkáváme se směrnicemi, které mají povahu nařízení. A jak vy si víte, nařízení platí jak zákon a údajně s tím nelze nic dělat. Já chci upozornit, že tyhle nové nařízení jsou plné neurčitých právních pojmů a budou potřeba, abychom na nich nějakým způsobem pracovali a případně se jim i nějakým způsobem postavili, pokud by byly vykládány špatně nebo nějakým jiným směrem. Třeba nám pomůže ta umělá inteligence, která odhalí ty nelogičnosti, protože my se skutečně dostáváme do stavu socialistického práva, kdy se říkalo, pro účely tohoto zákona se rozumí a tak dále. Čili určitě to neberme jako danost. Co nám hrozí díky těm neurčitým právním pojmům, které třeba tak nevypadají, ale po 10 letech užívání najednou soud to posune jinam a zjistí se, že jimi byly. No hrozí nám předpisy typu ochrana špačků, a teď si tipněte čím, lovem. Jo, ochrana špačkům lovem, to byl název takového právního předpisu, který byl schopen prostě být brán vážně. No, když jsme se takhle pousmáli, tak už někomu zvážný úsměv, když řeknu, že zavedení covidových pasů taky nebylo jenom samo o sobě. Víte, pro co bylo? Pro usnadnění cestování. Tak to je taky napováženou, protože si myslím, že řada lidí usnadněno cestování v žádném případě nemělo. Tím chci říci, že určitě tyto věci nejsou dané, protože ten prostor a ta robustnost toho systému je taková, že bude hodně záležet na legislativě v České republice. Mluvím o doprovodné, sekundární, mluvím o softwaru, mluvím o technických normách. Víc se odrazím v tom doporučení na konci. Někdy si myslíme, že za nás Brusel lecos vykoná. Já mám kolikrát dojem, že naše vláda koná tak, jak kdyby se stala nějakým krajským zastupitelstvem, které jenom provádí ty předpisy. A myslím, že už jenom kampaň a hysterie s obecným nařízením o ochraně osobních údajů ukázalo, že to nestačí, že se něco musí nějakým způsobem odpracovat. Ve zdravotnictví nám hrozí, že stále vlastně nebudeme mít tabulku adaptační na zásady ochrany osobních údajů, tak jak je vyžaduje obecné nařízení, a pojedeme dál, pojedeme na nových předpisech a budeme říkat, že nestíháme další tabulky a nebudeme mít usazené, ujasněné věci. Já tomu říkám, že vzniká prostě černá díra, vzniká mezera, kdy stát se tváří, že plní pokyny z Bruselu a myslí si, že to přežijeme. Spousta mých známých, kteří si spletli tenhle stav se svobodou z 90. let, tak říkají, teď to je přece dobrý, Pepo, že nejsou žádný pravidla, to my se v tom nějak vyznáme. Jo. Jenomže oni si neuvědomují, že ten prostor se jim stále zužuje, protože nejenom okolní státy, ale a co platí nejčastěji, globální společnosti tenhle prostor totálně vyplní. Prostě nám přinesou praktiky, na které nejsme připraveni, na které nemáme právní prostředí. Já jenom uvedu krátký příklad cookies, které u nás nezavedly fakticky úřady, ale zavedl Google. Google v nějaké podobě, na níž se byla shoda v Bruselu, a myslím si, že ta dohoda úplně se většině obyvatel nelíbí, tak jak na ně vyskakují různá okna a podobně. No druhá taková národní varianta vyplnění té mezery je IT lobby. Jo. Já tomu říkám pseudolegislativní IT lobby, která tu tam řádí na některém ministerstvu a je schopná si prosadit leccos. Třeba si v minulosti vždycky prosadila, že některé ID čísla nejsou osobní údaje. Dala si to pro jistotu do vyhlášky, aby jsme to tam přežili a fungovali nějak. Asi nejvíc si teď můžeme všímat pseudolegislativní IT lobby na ministerstvu vnitra, kde
jsme vlastně zjistili, že v datových schránkách se podle zákona zveřejňují nějaké údaje a málo kdo samozřejmě půjde v čase tak daleko, aby si zjistil, že tady bylo zásadní koncepční pochybení, že si někdo proloboval, že osobní údaje se stanou open daty. V tomhle jsme raritní v rámci Evropy, že takhle široce jsme chtěli nacpat osobní údaje do open dat. To nebyly jenom data z datových schránek. Zažil jsem návrhy zveřejňování lidí v exekuci, například. To byl návrh jedné politické strany. Zažil jsem zveřejňování adresátů pokut, čili lidí trestaných za něco, za přestupky, tak taky měly být zveřejňovány v některých oblastech, třeba v telekomunikační oblasti. Takže varuji před takovou mezerou a zase za chvíli uvedu, jak se prostě takové pasivitě postavit, nebo co je pro to udělat, abychom ji zaplnili nějak jinak, než jenom čekáním na to, co nového přijde z ústředí. U rizik ochrany osobních údajů ve zdravotnických systémech tady bylo řečeno hodně. Já jsem si vybral takové, které na první pohled nejsou známé. Ono se totiž ta rizika vždycky berou přes bezpečnost. Jenom přes bezpečnost. Když se bavíme, tak každý si nakonec počítá, kolik to bude stát a podobně. A už se vůbec nemluví o dalších dopadech toho porušení bezpečnosti. A teď si půjčím slovíčko, které je přímo z toho nařízení narušení důvěry. Jo, čili z té technické stránky já můžu dál ministerstvo tepat v dílčích krocích, například jak si představují mobilní aplikace. Zase ministerstvo vnitra navrhuje, že lidé si to dají do mobilních aplikací, ale lidé nemají povinnost se přihlašovat ke Google, aby si tyhle aplikace nainstalovali. Čekám, že stát udělá něco pro to, aby byla bezpečná infrastruktura mobilní pro lidi a aby v jejich mobilech, když používají aplikace, třeba i lékaři, pomocné aplikace v ordinacích, tak aby měli garantováno nikoli nějakou zahraniční společností se sídlem v Karibiku, ale na českém území, že ta aplikace je bezpečná a že za ní nedostanou třeba pokutu od Úřadu pro ochranu osobních údajů. No a potom u takových rizik, když řešíme, tak kromě toho fyzického materiálna je potřeba si ujasnit některé pojmy. To by bylo na delší povídání. Já jsem jenom chtěl vlastně vyvrátit dvě věci, které tady tak náznakem zazněly. Pseudonymizace. Pokud bychom se dozvěděli z nějakého předpisu evropského, že pseudonymní data lze používat, protože vlastně nejsou osobní, tak to by bylo velmi špatně. Pseudonymizace vždycky umožňuje zpětný, vratný stav, jak se dostat k osobním údajům a je to jenom jiný typ zabezpečení. Takže já předtím velmi varuji pohlížet nějak laicky na pseudonymizaci a je to velmi složitý bezpečnostní proces, kterému je potřeba se věnovat, protože pořád pracujeme s osobními údaji. No a druhá věc je otázka souhlasu, otázka v nastavení věcí podle souhlasu někoho. Vy ze zdravotnictví velmi dobře pracujete a citlivě s informovaným souhlasem, ale pokud se budeme bavit u souhlasu pro složitý, technický, sdílený systém, kde je více hráčů a většina z nich má nesouměřitelně větší moc než dokonce stát samotný, tak v to takové případy souhlas není na místě. A o tom by byl jiný seminář, jak bych takový souhlas dokázal rozbít a byť ho třeba předpokládá nové nařízení. No a poslední věc, která by vedla k omylu a k nesprávnému posuzování rizik, je taky, komu patří vždycky data. Tak teď možná někdo řekne, že ochránce dat rezignoval na svou funkci, ale já vždycky říkám, že data patří těm, kteří s nimi pracují, protože s nimi můžou pracovat, mají povinnost s nimi pracovat, nakládat účelně. To znamená, že určitě není možné, aby skrze svá data řídil lékaře pacient. Ten vztah je vyvážený, ale přece jenom chci říct, že ta data patří lékaři a
má za ně obrovskou odpovědnost. To, že data mají být přiměřená, že mají být úměrná stylu poskytované péče, službě, to je bez pochyby, ale abychom zase úplně nepřestřelili, to by vedlo k úplně jinému definování rizik. Čili když bych mluvil o tom narušení důvěry, potom tady se to projeví, pokud bychom něco nesprávně posuzovali, protože pro mě je třeba největším rizikem v tomto systému, že lékař přestane mít na vědomí a přestane dbát nějaké interakce s pacientem, na kterou byl zvyklý, a bude si myslet, že to za něj budou dělat stroje, buď umělá inteligence nebo cokoliv jiného. To je podle mě velmi nebezpečné a nenašel jsem to v tom posouzení dopadů tak, jak by to podle mě mělo být, nebo jak ukládá obecné nařízení o ochraně osobních údajů. Řeknu vám rovnou, že pokud ti lidé vlastně nejsou od malička na to zvykání a vyškoleni následně později, tak je to jako dané varování nové technologie nějakým kmenům, které s tím doposud nepracovali. Tím nechci srovnávat lékaře nebo studovaného odborníka, ale skutečně každý z nás se zatím pod digitálními prostředky chová jinak. Krásně je to vidět pod kamerou, ale je to vlastně při zacházení s každým novým přístrojem. Další věc tematická je hodně digitální diskriminace a vlastně nerovné zacházení. Tak já k tomu nemám co dodat, jenom že mi tam vadí ta digitální. Jo, tam by měla být diskriminace a nerovné zacházení. Oni ty evropské předpisy obsahují hodně věcí, které jsou nadbytečné. Základem přece je, že přístup ke službě nemůže být pouze digitální. To je jako bez diskuze. Ten přístup musí být i pro případy, když klekne cokoliv, když bude blackout. Takže nějakou záložní variantu vždycky musíme být a každý článek toho řetězu musí být na to školený nějakým způsobem a připravený. Další, co si myslím, že za riziko, proto jsem se ptal na ty farma korporace, je orientace na ziskovost, která prostě z toho návrhu čiší. A já úplně na konci řeknu, co je ideál zlatý z hlediska ochrany osobních údajů a o čem se budeme mluvit jako extra, tady je to hodně vychýlené. No, hrozí nám z toho monetizace osobních údajů. To je obrovský téma, píše k tomu pracovní skupina v Bruselu. Vždycky nějaké pozice, uvidíme, jestli se protnou nebo neprotnou, ale monetizace osobních údajů zatím posvěcena nikde nebyla, protože pokud bychom platili svými osobními daty za některé služby, tak bychom se v podstatě upisovali nebo platili svou krví. Jo, zase je to velmi široké téma monetizace osobních údajů. Pokud si někdo myslíte, bych vám dokázal vysvětlit opak, proč si myslím, že lze monetizovat cokoliv okolo, ale ne naše vzorky a výsledky naší činnosti a naše prvky nějakých vlastností. No a poslední riziko je absolutní riziko dehumanizace zdravotnictví, protože ten systém, tak jak je prezentován pod pro mě velmi zrádnou modlou digitalizace, to je takové zlaté tele moderní společnosti, tak vlastně my hodně redukujeme obraz lidských bytostí. Jestli máte rádi řecký klasiky, tak určitě víte Prokrustovo lože. Ten systém prostě natahoval člověka, loupežník, když byl moc malý, aby se mu vešel, když byl moc dlouhý, tak ho osekal. Jo? Tohle hrozí téměř nám všem v jakémkoliv systému, ale tady ve zdravotnictví, po tom, co jsme slyšeli kolegy, tak ta věc může být nadkritická. Mě by hrozně zajímalo, jak vlastně budou řešeny hraniční činnosti z hlediska prostě uznávaných vědeckých nebo léčebných postupů. Vím, že to zákon o zdravotních službách upravuje, jo, to je všechno v pořádku, ale do budoucna mě ta opora evropská chybí. Mně chybí třeba duchovní péče zdravotní, jo, to není ošetřovatelství, ale ani paliativní péče, která tady padla. Jo, to je přitom věc, která je taky uznávaná našimi zákony a jestli s tím ten evropský systém počítá. Chybí mi tam vůbec něco jako digitální etika. Obecně, to mi chybí od začátku v těch dokumentech. Takže tolik k rizikům, no a teď poslední, protože už zase myslím, že přetahuju,
závěr doporučených postupů, aby Česká republika byla oporou sobě, ale i partnerům okolo. Ať už jsme v Evropské unii nebo mimo ni, bychom měli mít vždycky nejenom záložní plán, ale měli bychom mít vlastní plán, který bude i oporou a prospěchem pro ostatní. Tak první věc, začít nějakým národním systémem kvality a podporovat certifikaci těch věcí. Můj základ, heslo je, nikdo by si neměl kupovat věci, za které může dostat pokutu od Úřadu pro ochranu osobních údajů. To ale nezajistí úřad, tohle zajistí systém nějakého vědeckého, metodického řízení, který bude podporován regulátory, jak správně řekl pan inženýr Gitter. S tím souvisí zadávání odborných studií, nezávislých na různých lobby. Okolní státy je zcela běžné, že pokud se baví například Německo o mobilitě, automobilitě, elektromobilitě, má zpracováno stovky studií, které se týkají i samozřejmě dat a osobních údajů. U nás, abychom to hledali lupou, a ještě si musíme zvlášť zkoumat odborníky, takzvané odborníky zapojené do těch projektů, protože zjistíme, že Česká republika je snad malá a všichni jsou ve střetu zájmu. Dále zdrženlivost v různých opatřeních, které snesou odkladu. Taková ta falešná jako pícha, že jsme v něčem první v Evropě nebo v minulosti, že to Evropě osladíme, tak to není odpracováno, to je falešný dojem. Pro mě je teď varující u směrnice NIS 2, je to pouhá směrnice, čeká se prostě na nějakou adaptaci, nějaké kroky úvodní, třeba od regulátora, od ministerstva, ale i od dalších. No, oni už probíhají školení pro nemocnice na NIS 2. Jo, to je pro mě úplně zničující, protože jenom to množství zmrhaných prostředků a nutnost jako opakovaných oprav, a teď ještě přemýšlím, koho na ty školení nahánějí, protože někde jsem slyšel, že už je to i pro lékaře, tak to si myslím, že je absolutně vzrácené a předčasné. S tím souvisí otázka outsourcování. Měl jsem teď krásný příklad na jedné přednášce. 90 milionů na starý systém firma zhrábne většinu peněz a dodá svůj systém a bude nějaký vendor lock-in. A nebo ten šikovný člověk v té nemocnici si půjčil z vedlejší nemocnice, podobný systém upravil a za stejné peníze si zrekonstruoval veškerý hardware, aby vyhovoval, aby prostě doktoři nepracovali někde ještě na psacích strojích, někde na starých nebezpečných operačních systémech, které jsou zastaralé, aby všichni měli stejné nové počítače, aby byla nová serverovna a podobně. To byl krásný příklad, když se dělají věci, jak se dají dělat různě. A outsourcování určitě nevyhrálo v téhle věci. Zase se souvisí s tím, jakou budeme mít bezpečnou infrastrukturu, co všechno bude ministerstvo podporovat a garantovat, zdali příslušní IT experti a jiní na ministerstvu sami nejsou ve střetu zájmu a hledí na to, aby republika a stát byli v tomhle soběstační. No a úplně poslední je taková douška, protože vždycky se těším na reakce NZISu a určitě mě mrzí už je veřejným tajemstvím, že ÚZIS vlastně nahrazuje i legislativní činnost ministerstva zdravotnictví. Teď nevím, jestli jsem něco neřekl, s čím, za co se budu muset nějak omlouvat nebo vysvětlovat, ale myslím si, že takto taky dál nelze postupovat. Na druhou stranu vždycky vidíme, že NZIS hraje nějakou ústřední a roli, která je svým způsobem lídrem. A myslím si, že i v téhle otázce nového zdravotnictví nebo nových centralizovaných souborů v Evropě bude potřeba řešit role NZISu a porovnávat třeba se stavem e-governmentu v České republice. Mimochodem, když se budoval e-government, tak si uvědomme, že jsme měli registr práva povinností a ještě vedle vzniklo středisko.org, tak aby byla nějaká kontrola
toho, kdo bude s daty pracovat a jakým způsobem. Čili možná je na čase se zamyslet, jestli vlastně rezort zdravotnictví, který, jak jsem pochopil ze zpráv NKU, zahltil český e-government v míře nebývalé, protože někde předběhl tu dobu vývoje na jiných ministerstvech, tak jestli nebude potřeba přehodnotit i míru centralizace a propojení s jinou částí českého e-governmentu. Tak tohle jsou moje doporučení. Chtěl bych ale, aby nezapadly audity zadávané, certifikace, odborné studie, zdrženlivost v opatření, taková v pochybnostech mírněj, takové to staré právní pravidlo. A taky, aby různé i parlamentní a jiné komise si zvali na kobereček, nejenom třeba Úřad pro ochranu osobních údajů, ale i ty regulátory, a abychom se zodpovídali třeba každého čtvrt roku, co se v té věci dá udělat. Když bych zhrnul tenhle můj přístup, tak to určitě neříkám proto, abych tu věc zbrzdil, ale znovu připomínám, že podle mě ten návrh je vysoce neproporcionální. Mělo se začít tak, jak nařizuje ochrana dat, která říká minimalizace, účelnost, nezbytnost. Myslím si, že kdyby se řekla primární péče a užší soubor, zejména onkologických dat, na tom by se to velmi dobře prezentovalo a nějakým způsobem zavedlo. Třeba ještě půjde zatáhnout za nějakou páku a komise řekne, máme toho hodně, tak to uděláme tímhle způsobem, ale zatím se mi to z toho nezdá, protože zatímco u obecného nařízení jsme říkali, že jsem uklidňoval, že to není žádná revoluce, že to je evoluce, tak tady to teda revoluce bude. A revoluce nikdy nedopadají dobře v té společnosti. Vždycky to většinou odnesou takový ti nevinní, tak já bych byl rád, aby to neodnesli pacienti, aby nakonec nezůstali transparentní jenom ty subjekty údajů. Jo? Takže to je moje přání na závěr a děkuju za pozornost. A na závěr tohoto semináře promluvil bakalář Petr Gondek, který je specialista kybernetické bezpečnosti. Takže si pojďme poslechnout i tento příspěvek. A nyní pan bakalář Petr Gondek, specialista kybernetické bezpečnosti. Děkuji. Tak já jsem byl požádán přes agenturu kritické infrastruktury a rozvoje a podpory pro to, abych připravil nějaký příspěvek, co se týká umělé inteligence a kybernetické bezpečnosti, a budu hodně navazovat na pana profesora, který asi teda teče v průběhu. Za dob mé studií jsme měli Murphyho zákony, jsme si povídali, že co vlastně se může stát, to se nám jako podělá, tak i k tomu máme takové krásné vyjádření toho, že prostě je lidské dělat chyby, ale k úplnému zhroucení potřebujeme počítač. Já jsem vybral pár obrázků, nevím, jak to vidíte na prezentaci, ale je to taková krásná ukázka toho, jak se nám vlastně, řekněme, ta umělá inteligence už probírá lidstvem od pradávna. Taková první zmínka, dá se říct, je Galatea, což byla socha, kterou vytesal řecký sochař Pygmalion, respektive byla to socha bohyně Afrodity, a on se do té sochy tak zamiloval a prosil Afroditu, aby ji oživila, jak ona ji oživila, tak máme jako první příklad, jako řekněme, umělý inteligence, umělýho člověka. A všechny tyhle ty věci vlastně mají takovou nějakou jako společnou věc, že vlastně už fungují autonomně, už fungují jako inteligentně a řeší věci podle nějakých svých znalostí. Pro mladou generaci to bude dneska třeba Ting, že jo, z Adamsovy rodiny, protože to v ní znají z filmu. Nicméně všechno tohle to je, řekněme, nějaká ta už jako silnější autonomní inteligence, která funguje sama, to je ta slabší. A z té fantazie nám vlastně přichází i první nějaký zákony k nějaké robotice nebo vůbec té umělé inteligenci. Jo, v roce 1942 nám Isaac Asimov v rámci první povídky Hraně na honinou představil první tři zákony, jsou právě zvýrazněny, až potom časem připravil ten nultý zákon robotiky. No a v 60. letech jeho základní zákony byly některými autory doplněny.
Protože se nám to rozvíjelo, tak nám v roce 2013 Alan Wilfield, taky autor science fiction, představil nějaký modernizovanější zákony, z nich pro nás asi řekněme ten nejdůležitější zákon, co se týká teď toho všeho, co se děje kolem nás, je, že u každého aktivního robota by měly být přiřazené lidské osoby, které jsou zodpovědné před zákonem za toho robota. Jo, a to se nás dotýká nejenom, co se týká, řekněme, třeba autonomních auta a podobně, ale každé umělé inteligence. Co se týká Evropské unie, už taky k tomu máme něco připraveno. Já budu potom navazovat vlastně dál v dalších slidech, ale máme už nějaký občanskoprávní pravidla pro robotiku a jsou připraveny vlastně i pravidla pro umělou inteligenci. Jak nám ta umělá inteligence funguje, to už nám pan profesor trošku představil. Máme prostě nějaký soubory algoritmů, podle kterých se počítač chová, protože on zatím nefunguje tak, jak my, nějak řekněme kreativně. A i když se to kreativně tváří, tak prostě pořád se jedná o nějaké zpracování statistiky. A ta umělá inteligence nám dává prostě výsledky ty nejpravděpodobnější. Má, že prostě najde to, co se už někde k tomu výsledky nějaký našlo, nebo prostě už jsme k tomu něco propálili, řekněme, v onlineu, tak podle toho vlastně ta dnešní, jak říkáme, umělá inteligence nachází nějaký výsledky a podle nějaké pravděpodobnosti nám je určuje. Co se týká kybernetické bezpečnosti, tak trošku jsme tady byli možná trošku napřed, co se týká bezpečnosti, že umělá inteligence nám připravovala nějaké strojové učení firewallů, aby se učili vyhodnocovat, jaké jsou pravděpodobné nějaké útoky a tak dále, aby prostě ty firewally fungovaly rychleji. Nicméně už máme i tak DeepLocker vlastně, což byl malware, který se také strojově učí na té druhé straně barikády. Jo, má nějaký program, který se učí, jak proniknout do vašeho systému a infikovat. Tak jsem si připravil, jo, protože je to nějaká nová věc, která funguje, jak jsem si připravil další slide a schválně, co vám ty věci tak nějak jako řeknou. Jo? Máme tady Gutenbergův knihtisk, parní stroj a nějaký, řekněme, novější roboty. Všechno to byly nějaký vynálezy, které byly nějakým svým způsobem převratný a svým způsobem se jich lidi báli, protože prostě si mysleli, že jim to vezme práci, že jim to prostě něco znehodnotí, že prostě to teď se můžeme třeba bát, že jak se tady prezentoval na začátku, že umělá inteligence prostě nás připraví o společnost nebo tak dál. To. Abych takový strach úplně neměl, protože vždycky ten člověk se nějakým způsobem naučí s tím pracovat, že sice teď je to pro nás nějaká novinka a přijdou samozřejmě inteligentnější nástroje, nicméně prostě se s tím budeme učit pracovat dál. Nejslabším článkem v té bezpečnosti je vždycky člověk, ale také může být tím nejsilnějším. Jo, to má, že jestliže prostě na nás nějaká umělá inteligence bude něco zkoušet, tak se ji samozřejmě naučíme proti ní bojovat. Už ji nezakážeme, už prostě tady je. Pokud mohla být zneužita, tak už zneužita byla. A záleží jenom na tom, čím ji nakrmíme. Už tady bylo zmíněno ikon datové schránky. My jsme ikon umožnili vlastně každému, kdo prostě pracuje s nějakými algoritmy, zpracovat hodně údajů o nás. Jako, jo. Pořád ale máme kontrolu nad těma algoritmama, nad tím, jak to, podle čeho se umělá inteligence učí. Máme kontrolu nad těmi algoritmy a máme nějaké možnosti to regulovat. Už jsem nastínil tu občanskoprávní pravidla pro robotiku, takže máme tady nějaké licence konstruktérů nebo řekněme programátorů, pro který by se měli řídit v rámci přípravy nějakých systémů. To má, že uplatňovat nějakou ochranu soukromí už od toho návrhu, kdy to vůbec připravují nějaké zpracování dat a podobně a zajistit to, že ty informace budou zajištěny a zabezpečeny. GDPR nám vlastně říká, že vlastně každý ten konstruktér si musí zodpovědět všechno sám, zpracovat si nějakou dopadovou analýzu, DPIA. Mimochodem, ta by se měla v tomto případě zpracovat, řekněme, i legislativně v rámci přípravy tady tohoto návrhu, který tady diskutujeme.
Jinak další tou licencí bylo, aby roboti, respektive ta umělá inteligence při interakci s lidmi byly rozpoznatelní. My bychom měli poznat to, že zrovna si povídáme, řekněme, s nějakou umělou inteligencí nebo s nějakým robotem. Ta pravidla nám i dávají nějaké licence uživatelů, to znamená, že máme právo užívat ty roboty, samozřejmě máme právo i na ten offline život, má žít analogově. A neměli bychom mít z toho nějaký strach, že nám to připraví nějakou psychickou nebo fyzickou újmu z toho, že užíváme nějakou umělou inteligenci nebo roboty. No a samozřejmě nám to dává nějaký další práva, to má, že nikdo nemá právo shromažďovat, využívat a zveřejňovat osobní informace bez výslovného souhlasu subjektů. Nemáme právo využívat robota jakýmkoliv způsobem, který by byl v rozporu s etickými a právními zásadami. A nemáme právo pozměnit robota tak, aby fungoval jako zbraň. Nicméně samozřejmě těmhletěm, řekněme, nekalým činnostem nemůžeme úplně zabránit, že musíme být pouze připraveni na to, jak s nimi bojovat. K tomu závěru potom je jenom na nás, teda jak necháme někoho za sebe rozhodovat, jestli každý z nás si nechá nějaké své vědomí a bude ho používat. K tomu, co se tady vlastně už padlo předtím, když jsem si přivolil pár pozmínek, dřív byla u nás častá výmluva, že to nařídila Moskva, dneska je to často právě k tomu, že to nařídil Brusel. A paradoxem je to, že vlastně připomínkovat legislativu v Evropské unii je daleko jednodušší, než připomínkovat naši českou, když vzniká. Jo? Protože každý občan má právo vlastně k tomu zákonu dávat své připomínky na portálu Evropské unie. A akorát to povědomí u nás o tom takový není. Jo? Když se vrátím ještě k tomu bodu předtím, že vlastně tím nejslabším článkem té bezpečnosti je člověk, tak já bych schválně toužil teď, že už mám tu mladou generaci za sebou. Kdo z vás má v mobilu Instagram? Všichni. Kdo z vás má TikTok? Taky všichni. Kdo z vás se připojil na free Wi-Fi tady Poslanecké sněmovny? Ok, nikdo, všichni používají své dota, tak aspoň něco, jako, no, takže to. Nicméně tady máme právě to základ, jo. My máme třeba na silnici máme BESIP. BESIP nás, jako řekněme, má nějaký účel, jako úkol učit nás bezpečnost na silničního provozu, říkat nám, jaký jsou změny, ukazovat nám nějaký nebezpečí, který číhá na těch silnicích. Ale co se týká toho digitálního světa, tak tady nic takového nemáme. Nemáme tady někoho, kdo by nás jako učil a vysvětloval nám nějaký nebezpečí. Sice jsou tady nějaké iniciativy, ale prostě je jich málo a nejsou moc vidět. Jo? Takže my bychom měli se věnovat hlavně tomu vzdělávání těch lidí, vysvětlovat jim, co vlastně znamená nějaký jako ukazování svého digitálního života a jak to funguje. No a pak se věnovat samozřejmě tomu zabezpečení. Já mám tady na závěr svůj slide, kde jsem hacknul jednu řekněme významnou nemocnici u nás. Trvalo mi to hodinu. Hodinu mi to trvalo proto, protože jsem si došel z kanceláře 20 minut do svého auta pro reflexní vestu, helmu a tak dál. A 20 minut to obejít z druhé strany, protože tam probíhala stavba. A protože jsem měl reflexní vestu, tak si mi nikdo nevšiml. Prošel jsem do té rekonstruované části a tam jsem se píchnul do první zásuvky. Jo. Takže prostě stoprocentně jako bezpečný věci na internetu nemáme, musíme se podle toho teda chovat, jako jo, to je učit se toho, co můžeme jako do těch dat nakrmit a tak dál. To je asi za mě všechno. Takže to byl příspěvek bakaláře Petra Gondyka. Bylo tam těch příspěvků opravdu mnohem více, byly různé povahy. Samozřejmě je důležité to dát nějakým způsobem dohromady, aby se toto téma zpracovávalo, aby se na tom dělalo a aby se i spolupracovalo. Ještě chci dodat, že na začátku řeči pana Gondyka, on se tam zmiňoval, že bude navazovat na pana profesora, který zřejmě v průběhu řeči uteče, tak jenom aby jsme to uvedli na pravou míru pro posluchače, k
kteří tam samozřejmě nebyli, tak nemohou vědět, tak mluvil o panu profesoru Bartákovi, který měl další schůzku a dopředu se omluvil, že nebude moci zůstat až do konce. Tak to jen pro vysvětlení. No a nyní vám ještě tedy pustím závěrečnou řeč, závěrečné slovo organizátora tohoto skvělého semináře, pana doktora Zlínského, poslance SPD. Vážené dámy a pánové, tak mě to mrzí, že jsme to museli v tom nejlepším ukončit, ale nedá se nic dělat. My máme tento sál pronajatý do 14 hodin, takže už i tak lehce přetahujeme. Tak musíme to ukončit a já pevně věřím, že toto byl pouze startovací seminář a že se budeme v této sestavě nebo v podobné sestavě s těmito přednášejícími, s novými přednášejícími, kteří mě zatím odmítli tady přijít, bylo jich hodně, kteří se vymluvili, takže se znovu potkáme a budeme o tom dál diskutovat a vy pak ty dotazy, co máte připravené, vznesete. Já si myslím, že to bude v poměrně brzké době. Já teda určitě budu tlačit na pilu, aby někdo nerozhodoval o nás bez nás, ale naopak vidím tady i další poslance, kteří mají zájem to řešit, takže já si myslím, že dáme síly dohromady, že nás bude časem víc než jenom tři poslanci a žádný senátor, kteří taky byli všichni pozváni a že tuto problematiku budeme dále a dále rozvíjet a probírat. Já jenom k tomu nějaké shrnutí, k tomu, co jsme se tady dozvěděli. Já navrhuji, aby jsme i nadále diskutovali o tom, jestli všechna data, když by byl vysloven slib, že budou bezpečně anonymizována nebo pseudoanonymizována, jestli by teda měla stejný režim bezpečnosti, protože musí zmínit hlavně genomická, genetická, proteomická data, kde trvám na tom, jednoznačně trvám na tom, že se nesmí dostat do digitálního prostoru bez toho, aniž by s ním souhlasil dotyčná osoba, která tyto data poskytla. Na druhou stranu, tato osoba musí být jasně poučena, že by, kdyby došlo ke zcizení těch dat nebo nějaké identifikaci těch dat, což je pomocí systému umělé inteligence také možné, protože uvědomme si, kolik dat o nás mají digitální platformy, tak může dojít k tomu, že ty data budou zneužita. Dále bych chtěl říct, že by měl mít každý občan jinou alternativu poskytnutí zdravotní péče, pokud nebude souhlasit s žádným sdílením svých dat na internetu. Toto bylo taky řečeno, to je úplný základ. Prostě nikdo nesmí být nucen do toho, aby jeho data se vyskytovala na internetu. A to musí platit pro jakýkoliv prostor pro data, nejenom zdravotní. Na druhou stranu musí mít občanská společnost, jednotlivý občan právo na získání informací, které se týkají řízení života občana či společnosti, například péče o zdraví, při jakýchkoliv pochybnostech o zneužití dat v jejich neprospěch. To znamená, není možné, aby o nás někdo věděl všechno, a my jsme o něm nevěděli nic. Tam prostě ta transparentnost, já to slovo nemám rád, ale musí být i v opačné směru. Ne, že my budeme jenom předmětem jejich, jak bych řekl, sbírání dat a my budeme zcela pasivní. Takže já vám děkuji za pozornost a těším se na další setkání s vámi. A jak jsem řekl, doufám, že to nebyl poslední seminář a že toto mimořádně důležité téma nevyšumí. Naschledanou. Takže doufám, že se vám to líbilo, bylo to velice poučné, velice zajímavé a je to téma, které se týká opravdu nás všech. Toto téma je potřeba zpracovávat dále, protože co se digitalizace týče, tak samozřejmě zde je mnoho dalších aspektů.